Čau nazdar, ahoj, já vás tady vítám, další epizoda, tentokrát na téma střecha. Ještě než začneme a než si budeme popisovat, co vlastně budeme dělat, pojďme se v rychlosti podívat na to, co jsme tady stihli, nestihli, co jsme udělali. V předchozích dvou epizodách jsme si totiž stihli postavit kompletně všechny čtyři zdi. V minulý epizodě jsme vybudovali kompletně tohleto patro, to znamená, hodili jsme si LVL-ko, stihli jsme si naházet vlastně všechny ty selling joisty a vytvořili jsme si patro tím, že jsme ho zakryli těma OSBčkama. Nahoře jsme se ještě postavili a dodělali jsme vlastně zdi, postavili jsme štítový zdi a natáhli jsme nahoru při super duper účastní operaci LVL-ko pomocí, vlastně bez pomocí, respektive jenom pomocí lidské síly, žádný řáby, žádný speciální nástroje. Byl to voser, ale bylo to prostě super, je tam. Co nás teda čeká v následujících minutách, pro nás teda v reálu v následujících několika dnech, je to, že si nahoře připravíme ty ocelový L-ka. Nařešeme si jednotlivý reftry, hodíme nahoru a začneme tady skládat. Budeme začínat na té zdi, kde máme patro, budeme pokračovat sem do prázdna. Jakmile to budeme mít hotový, vyblokujeme, vytáhneme si ven převisy, respektive na těch štítových zdech si vytáhnu ten převis, tady to bude tvořený vlastně těma rastrama jako takovejma. No a položíme na to OSBčka. OSBčka, který máme tam na té hromadě, to jsou ty samý, který máme tady nahoře na tom patře, ty samý, který použijeme potom dokola na kompletního štítování. Nicméně, teď nebudeme zdržovat, jdem se oblíknout, dát si vzít věci a můžeme nahoru něco dělat. Ještě skinový.
Zase se přepneme do nějakého slušného stavu. Včera jsem musel vystříhat ty asi tak 60 záběrů, protože to je furt sama nadávka. Jsem hrozně sprostý a nevyvážený člověk, jsem zjistil. Tak. Dobrý, tak drž. Já to tady pustím. Vole. Vydrž, necukej. Akunda drát. Jo? Teda akorát. Já jsem hrozně špatný youtuber. Já bych se mohl inspirovat u Agraela, protože ten má taky vybraný slovník, ale k němu to sedí. Tady to má být poučný, ne? Nemravný. Sakra.
Jo? Tak jo. Vydrž. Tak. Držím. Dík. Dobrý. Ono si to teďka nabralo trošku toho oleje. Hocka. Počkej, já vyzkouším teorii, při který se tady rozmáznu. Ty vole, nádhera. Dobrý. Dobrý. Drž. Teď fukne vítr, to mi nevím. Tak jo, LVL-ko je tam, kde má být. Reptry máme usazený, fejša, což je vlastně ta fošna, neboli to prkno, který je po celém obvodu střechy, je taky tam, kde má být. OSBčka a palubky jsou zaklopený. No a já sedím v autě, což znamená, že máme konec dalšího dílu. Myslím si, že pokládka Šindele je natolik zajímavá a specifická, že si zaslouží svůj vlastní díl. Takže to bude to, na co se podíváme příště. Příště začneme s tím, že si položíme klempířské prvky, natáhneme folii, doděláme klempířské prvky, no a pak začneme pokládat šindel jako takovou. Tu příští epizodu bych rád vzal takovým stylem, jak na to, aby to byl takový manuál,
anebo přinejmenším aspoň představení pro někoho, kdo se rozhoduje, jestli šindel pokládat nebo nepokládat a jestli by to zvládl nebo nezvládl sám. Protože osobně si myslím a jsem zastánce toho, že položit šindel třeba na garáži při trošce rozumu a dodržení předepsaných postupů zvládne fakt každej. No takže o tom bude další díl. Pro dnešek definitivně končíme. Pokud mě ještě neznáte, mý jméno je Mike, tohle je kanál Mike's Jar. Určitě nezapomeňte dát like, pokud se vám tohle video líbilo, pokud jste tady nový, klikněte na odběr, abyste si nenechali ujít žádný z dalších videí, nejenom o stavbě garáže. Určitě nezapomeňte napsat do komentářů vaše připomínky, názory anebo dotazy, pokud je budu vědět, budu se snažit odpovědět. A na závěr rozhodně nezapomeňte navštívit náš Instagramový profil, který vidíte tady dole, kde dáváme průběžně fotky, videa a podobné záběry ze stavby v reálném čase, když zrovna něco děláme. Tak jo, já vám moc krát díky za pozornost a těším se na vás příště. Čau.